Jsem si dál zápas Liberce. Jdu se na Twitter a prosím si do Německa. Proč nemůžeme projít? Tady je páska a zákaz vstupu. Bez zákona policii. Z jakého důvodu? Nesmíte na tom prostoru stoupit. Z jakého důvodu? Nechajte na tu zábranu. Z jakého důvodu to tady je? Prostor, který je vymezený policií. Jenom zákona odstup toho zábranu. Z jakého důvodu? Na paragrafu 43. Z jakého důvodu? Nemáte právo. Z jakého důvodu? Jaký zákon? Co to tady říká pan Vidva? Ale z jakého důvodu vy jste toho hradil? Není k tomu důvod. Lidi, jdeme. Jdeme. Nejste schopni, žádný důvod jste neřekli. Já vám můžu takhle říkat. Já na paragrafu 43 zákona o policii. Co to znamená? Ale přesně zjistíte. Já jsem vás poučil. Ale proč to produkty od toho prostory? Proč jste nám to zabránili projít? Vy nemáte to. Já vám můžu vojít. Pojďte, zákon o policii. Tady, kdo tady velí? Jste velitel? Já jsem se ještě jenom ta uniforma. Kdo je velitel? Myslím, že ti jenom ta uniforma. Kdo je velitel? Jak se jim velké bore? Proč jsou tady ty zábrany? Můžeme to jít? Z jakýho důvodu? Tak jdem? Oni nic neříkají, neříkají žádný důvod, proč bychom nemohli projít, takže projdem. Procházíme. Není důvod. Pánové, tak poslouchejte. Vy v současné době sloužíte vlasti zrádcům, sloužíte organizovanému zločinu. Jestli vám to ještě nedošlo. Tady v tuhle chvíli, a kdo vy jste? Tady není důvod. Není důvod. Nechte ty zábrany, to je úplně zbytečný, pane. Úplně zbytečný. Ne, my potřebujeme zbytečně ukázat. Zbytečně to hrotíte, prosím vás. Ale vy to nechte hrotíte. Ty zábrany, vy to hrotíte. Odstupte to si, hrotíte. Vete si roušku a dodržujte, prosím vás, pravidla nouzového stavu, krizového řízení. Nouzový stav je protiústavní. Ano, vládne tady organizovaný zločin. Roušky jsou škodlivý ke zdraví. Odstupte si dva metry. Tak nás zbytečně to hrotíte, pane, zbytečně. Tak nás nemáte respirátor. Zbytečně to hrotíte. Nechte nás projít. Já vás jménem zákona vyzývám, abyste zanechal svého protiprávního jednání. Já vás jménem. Běžte ode mě dál, odstupte si. Zbytečně se stresujete. Odstupte ode mě. Zbytečně se stresujete. Zbytečně. Chápete to jako? Tak jdeme. Proč nemůžeme projít? Tak jdem. Proč nemůžeme projít? V čem je problém? Dodržujte 2 metry odstupu. Vy dodržujte odstup. Proč nemůžeme projít? Proč nemůžeme projít? Proč nemůžeme projít? V čem je problém? Pojďte projít. Lidi, pojďte projít. Jdeme projít.
Tohle tady nemá co dělat. Tohle tu není, nemůže to tu být. Proč to tady je? Proč to necháváte? Proč nás? Je to tady uzavřený. Proč? Z jakého důvodu? Z jakého důvodu je to uzavřené? Proč je to uzavřeno? Odpověste někde. Dodržujte ty dva metry hygienického postupu. Až mi odpovíte. Jděte, tady mě ohrožujete na zdraví. Jděte si dál, není to pravda. Sám dobře víte, že to není pravda. Proč je to uzavřený? Proč je to uzavřený? Proč nemůžeme projít? No my jdeme na shromáždění. Chcem se shromáždit. Naplnil stav podle našich nadřízených, se naplnil stav 100 lidí. Vaši nadřízení jsou součástí organizovaného zločinu při sabotáži této republiky. Trestný čin sabotáže, trestný čin proti státu. To je váš názor. To je realita. Lidi, jdeme. Jdeme proti. Vy tady nejste schopný vysvětlit žádný důvod, proč je to uzavřený. Kdo je velitel zásahu? Oni to nějak sehrá, jako aby někdo... Který, prosím. A přestanou tady stát! Já bych to schopný na předmět. Co to je tohle? Co to tady je? Granátomet nebo na slznej plyn, nebo co to je? Takže proč je to uzavřený? Už to někdo řekl? Co do ní máte? Co si to volujete? Hamba vám! Hamba vám! Jménem České republiky jděte zatknout vládu České republiky za to, že tady dělá sabotáž. Podle kterého zákona? Policie České republiky. Podle kterého zákona tady jsou zabrané? Zákon policie České republiky. Poslouchejte, tady vládne organizovaný zločin. Jste zneužití, jste řízení organizované. Jaký k tomu důvod? Jaký tu máte důvod? Jen tak mimochodem, tady není žádná policie České republiky. Kdyby tady policie byla... Víme, máme tady pandemii, čísla nedosahují ani čísel epidemie, pánové. To nevysvětlíte. Ten to Babiš napíše, kdyby napsal 200 tisíc, že je tu každé. Kdo je tady velitel zásahu? Jste to vy? Kdo je tady velitel? Tak jestli s náma nemluvíte, my s váma taky ne, no. Tak počkejte. Proč? Proč? Ještě to nech bej. Nech to bej, já tady ještě málo. Kolik je to smutný příběh. Oni přijdou ty lidi. A tisíc lidí neuzadržej. To je pravda. Demonstraci. Já jsem otevřete to a puste nás, ať se tady nerve. Tady není žádná policie České republiky, kdyby byla, tak už vládu dávno zatkne za organizovaný zločin, takže vy nemáte vůbec žádný právo nás tady nám něco přikazovat. Proč jdete zatknout Hamáčka vlastně? Proč jdete zatknout Hamáčka? Babiše, Blatnýho. Rozumíte, chápete tu logiku? Chápete tu logiku? Žádná policie České republiky tady není. Pozor lidi, není tu žádná policie České republiky. Kdyby tady policie byla, tak už dávno zatkne vládu do kriminálu. Žádná policie tady není. Není tady, je tady pouze Hamáčkovo gestapo, není tady policie České republiky, vy nemáte žádná práva, vy máte jenom násilí, nemáte žádná práva, jste mimo ústavu, nejste policie České republiky. Hlavně se nechováte ústavně, fakt že ne? A lidsky to už vůbec ne. Vážení spoluobčané, není tu žádná policie České republiky. Kdyby tady byla, tak už dávno zatkne vládu do kriminálu. Ale tohle není policie České republiky. My nemáme žádný důvod je poslouchat. Pouze nám hrozí násilím, nikoliv žádnými právními důvody. Bohužel, je mi vás hrozně líto, jste zneužitý, ale už nejste policie České republiky. My nemáme důvod vás poslouchat, kromě hrozby násilí.
To ví, jestli vůbec někdy. Vám šéf je gauner. To je jasný, tak se vyhodí, že vám to vlastně. Sami proti sobě. Ne vládu, chráníte vládu a ne ale České republiky. A ne zákony. Podřezáváte si větev od sebe. Kdybyste měli trochu rozumu, tak si dávno zjistíte, že celá pandemie je podvod. Nejedná se o infekci virového původu, protože lidi jsou léčený lékama proti parazitům. A tahle vláda zabraňuje lékařům, aby ty lidi účinně léčili. Takže celý ten nesmysl je postavený na lži. Ale nikdo z vás to nevyšetřuje. Protože jste všichni zbabilí a hloupí. Nebo se pletu. Kdo je tady velitel? Vy jste tu velitel. Chcete mít? Jak myslíte, že to užívejte? Lék je tady pro všichni podvojáky. A vy jste vy nemáte svoje rodiny, vy nemáte svoje děti, vy nemáte manželky, nemáte příbuzenstvo žádný. Děti, stačí jedno děti, aby se vám... Vy nemáte děti, chlapi, žádný. Kdo z vás tady má děti? Kdo tady má děti? Zvedněte ruku. Jsou šťastný. Kdo z vás má děti? Vy nemáte děti, vy nemáte vnoučata. Máte děti, prosím vás, máte děti. Už vy držte celý život. Jakou chystáte budoucnost pro svoje děti? Chcete, aby je testovali každý týden několikrát? Přesně. Chcete, aby do nich narvali ty jedovatý vakcíny? Kdo z vás to chce? Kdo z vás to chce? Kdo tady má ještě zdravý rozum? Kdo tady přemýšlí vlastním mozkem ještě? Není důvod, aby nás zadržovali. Dobře. Kdo si myslíte, že za váma dneska přijde a řekne, dobře se udělá? Kdo to za váma stojí? Jaký hajslové za váma stojí? Já tak to otevřete, ne? Koho to posloucháte, pro boha? Jste jako loučky na šňůrkách. Zbabělí. Tak kdo z vás má ty děti? Chci to vidět. Kdo z vás má děti? Nikdo z vás nemá děti? Nikdo z vás nemá manželky? Vy jste jenom roboti! Vy jste roboti! Vy jste roboti! Roboti nejsou lidi. Kdo z vás je tady robot? Přihlaste se! Policie České republiky jménem zákona z důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví v ochraně veřejného zdraví vás vyzývám k dodržování platných omezení při pohybu na veřejných místech a zastavěném území obce. Každá osoba je povinna používat ochranný prostředek dýchacích cest, kterým je respirátor nebo obdobný prostředek, který brání šíření kapének. Nedodržování těchto pravidel je protiprávním jednáním. Dobře, taky to stálo za hovno, ale bylo to aspoň, že ty lidi se semkli. Na to je ještě málo špatný, víte? Tam je to taky zavřený, jo? Tam je to celý zamarikáno. Jménem zákona důvodu nutnosti dodržovat podmínky a povinnosti stanovené krizovým opatřením vlády pro pohyb a pobyt od osob na veřejně přístupných místech a v souladu s paragrafem 43 odstavec 1 písmena B zákona o policii vyzývám k tomu, abyste se nadále nezdržovali na tomto místě v počtu vyšším než dvě osoby. Krizové opatření stanoví povinnost pobývat na veřejném místě nejvýše v počtu dvou osob. Nikoho nezajímá. Už dlouho. Nikdy. Bohužel. Počkej, Romčo. To je bost, co? Mají víc rozumí.
jak my. To je ostrý, co? Ty tady, vole, pískali 17. listopadu za to, abyste tady stáli znova, jo? To je hrozný, ne? To je postavený na palice. A vy víte, že krade Hamáček, že krade Babiš, že krade Primula, ty vole, a vy stojíte mezi náma? Proč? Proč jako? Protože si jdeme poslechnout někoho, prostě, jenom prostě svůj názor jdeme dát. A hlavně byste měli být teda 2 metry od sebe. Když už teda vezeme to úsit, jo. 2 metry od sebe. Protože nejste 2 metry od sebe. Vy porušujete zákon, vy si máte být 2 metry od sebe. Jak to, že nejste 2 metry od sebe? Dejte 2 metry od sebe. No to je pravda. No jasně. Dejte 2 metry od sebe. My, a my půjdeme taky 2 metry od sebe. No to asi těžko. 1, 2. Ano. Ale to nemůžeš 1, 2. Ale jim je to jedno. Vy vole. To mi jedne dneska, oni jsou napíchaný drogama, proč se ani nehnou? Romčo! Romčo! Pak! Ser na něj, on to nejsem. Já jsem to říkáš.